Jak určitě jsem ji vzal proto, protože s Petrem jsme spoustu projektů do té doby dělali a mnoho českých lvů, nominačních večerů a tak dál. A tak to byl jeden z důvodů, že se Petra znám a že jsem chtěl být u toho, jak točí film. S Petrem jsme určitě byli, nebo já věřím, že ještě jsme stále hledači různých souvislostí a principů všeho druhu ve vesmíru. Takže to určitě mohl být jeden z důvodů, proč jsem se k té roli dostal já taky. Tak pro mě Max je tak do jisté míry alter ego režiséra snímku. Do jisté míry samozřejmě. A je to člověk, který velmi intenzivně touží po poznání, řekl bych, až jakéhokoliv druhu. A to i často za cenu vlastní bolesti. Tak bych ho nějak charakterizoval. Tyhle jeho vlastnosti a umanutost se pak odráží i do jeho osobního života. Tak jsem to bral jako takovou propojenou záležitost. Tak já mám tendenci s těma rolema se nestotožňovat. Za to ti pozorovači těch rolí mých mají často tendenci mě s těma stotožňovat. Ale nebráním se tomu, že to tak je možný vidět. Ale já, když jakoukoliv roli hraju, tak možná z nějakého ujednodušení toho celého procesu tu roli od sebe odděluju. To znamená, že jdu spíš tou opačnou cestou, než že bych se ztotožňoval, toto jsem všechno já, tak spíš to beru tak, že mám někoho, kdo je cizí člověk a já ho mám nějak stvárnit. Ale ty souvislosti, které tam jsou, nebo spíš to duchovní zaměření jakýsi, tak to určitě můžeme mít s tím Maxem společný. Já už nějakých pár let neberu role, které mi nevyhovují, a tím pádem se nemám s nimi jak stotožní, když je neberu, takže zároveň s rolema, které mi vyhovují, se stotožním jako herec a zároveň se odděluji od postavy, kterou hraju, taky jako herec. Těžko se to možná chápe, ale já to chápu. Ten film je velmi unikátní, řekl bych, je velmi atypický. Je to skutečně originální počin se vším všudy, co k tomu patří. Nemá pro mě žádnou škatulku, která by se dala na ten film vztáhnout, což je pro mě všechno pozitivní. A je velmi, řekl bych, až tak drze provokativní v tom, jaký otázky všechny předestírá, jak toho diváka vtahuje do tak velkých a těžkých témat, jaký jsou tam obsažený, jako je smysl a tajemství života. Já jsem se orientoval, já jsem si uměl představit, co točíme a jak to může vypadat. Určitě ne, jak to bude vypadat, ale jak to může vypadat. Nějak jsem si to představoval. Nicméně je pravda, že ta struktura celého toho tvaru filmového je tak odvážná, bych řekl, že jsem se chvílema lehonce ztrácel. To je pravda. No, my jsme tam měli poměrně živý debaty, bych to nazval. Já jsem Petrovi pořád v tom scénáři ukazoval místa, který jsem měl pocit, že jim jako málo rozumím, že bych je potřeboval nějak dovysvětlit. No a Petr to zkoušel mě dovysvětlit a já jsem je často i po té, co mi je zkusil dovysvětlit, nepochopil. Takže pokud mi předestřel nějakou strukturu, jak říkáš, tak si to už moc nepamatuju, protože ta struktura se poměrně živě jako měnila. Bylo to takový hodně živej tvar, bych řekl. No a zdá se, že i po těch 10 letech stále je, takže to je na tom obdivuhodný. To, že mi Petr Vachle roznámil, že po 10 letech dotočím ještě jeden den, mě překvapilo, musím říct, ale teď zpětně už to chápu. A myslím si, že mě nepřekvapí, když za dalších 10 let budeme dotáčet ještě jeden další den, takže já s tím tak už trošku počítám.
Předpokládám, že to je první díl ze 15 dílné trilogie. No, je pravda, že v roce 13 už jsem asi o princovi Mamánkovi mluvil a je pravda, že ten film je v kinech dřív než Tajemství a smysl života. Ta souvislost tam může být v takové určité existenciální rovině, kterou v princi Mamánkovi taky mám, a to je vztah ke smrti a vůbec, co to znamená smrt a co to znamená, co bude po ní, dejme tomu. Tak tam může být nějaká souvislost, ale je pravda, že ten můj film je jiný žánr, to je pohádka, když to tady toto je, bych se nebál říct to nazvat existenciálním dramatem. Já jsem jako režisér, teďka teda už jako režisér, určitě jako herec jsem vždycky měl nějakou představu toho svého vnitřního režiséra, který zatím ještě nebyl projevený v realitě. Tak jsem ji tam vždycky měl a asi režiséři se s ní museli potkávat. Já si moc přeju a doufám, že teď už to bude tak, že se s ní budou potkávat i nadále, nicméně budou to brát jako výhodu. Tak jako jsem to bral já, jako výhodu třeba u Martina Huby nebo u Balka Polívky. Takže když jsem si pozval do filmu takhle výrazné osobnosti, které jsou zároveň i režisérama, tak jsem vždycky vlastně zcela sobecky i jejich nápady využil. Já myslím, že to je princip života, že si dokud tu zkušenost nenabídeme, tak si o ní něco myslíme, nějak si ji představujeme a pak většinou je někdy hodně jiná, než jsme si to představovali. Pro mě bytí režisérem je taková velká zkušenost, že ani jako jsem neměl kapacitu na to si to jakkoliv představovat. To vlastně ani nejde. Tím člověk musí projít. A je pravda, že mnoho z toho, co jsem zažil na té cestě, nejen jako režisér, ale jako producent, tak bych si ani nedokázal představit, že jsou vůbec možný. Já věřím tomu, že může zarezonovat velmi, protože je to právě film, který klade tyhle ty nesmírně důležitý a univerzální otázky, které si každý člověk chtě nechtě musí položit. Co je po smrti, jaký smysl má život, z čeho je vesmír složen a tak dále. Já mám v sobě strach ze smrti každý den, takže by se dalo říct, že ve své podstatě můžu mít mnohem menší strach ze smrti, než někdo, kdo má strach ze smrti ne každý den. Takže, ale ta zkušenost je těžko vysvětlitelná a přenositelná. Ale je pravda, že já jsem přijal to, že smrt je tu s námi stále každý jeden den a to je ve své podstatě naše zrcadlo našeho života. Ale ono v podstatě, když se to tak vezme, tak v každém druhém filmu je to téma smrti, takže o čem jsme taky asi jiným točili, než o životě a o smrti, když jsme celý život živí a pak najednou umřem. Takže nemyslím, že to je něco výjimečného. Jo, určitě mívám strach. Teďka zrovna nemám z ničeho strach, ale mívám strachy různý všeho druhu. Je to velmi, velmi variabilní. Velmi různý, velmi variabilní. Jsou chvíle, kdy mám strach z nedostatku peněz, ale ty přisuzuju spíše svým rodovým předkům. Skrze něž ten strach ve mně se někde v hlavě ozývá a já zjišťuju, co to povídá. Teď já mám všechno. Co chci? Já pozoruju to, že mnoho z našich strachů nejsou naše strachy ve skutečnosti, ale jsou to skutečně strachy našich předků. Takže já tomu říkám rodový tunel. My přes ty předky, a my neznáme všechny své předky, nebo já je neznám, znám je třeba do třetí generace dozadu, ale zdaleka ne detailně. Ale pozoruju, že to, co předkové žili a to, s čím se potýkali, tak ty další zrození, jejich potomci, to pak v určitých různých formách
zažívají velmi podobně, nebo ty témata si nesou dál a musí je zpracovávat zase po svým. Takže takhle to vnímám, že je zajímavý, že mnoho z našich, nejenom strachu, ale i myšlenek a jistě i jednání není skutečně jenom našich. Co je pro mě smyslem života? To je hluboká otázka. Smyslem života pro mě je nádech, výdech, který přišel po nádechu a výdechu. Jo, pro život vlastně je zásadní dýchat a možná cyklus. Smyslem života je pro mě cyklus. A tajemství života je cyklus. Cykly. Cykly všeho druhu. Zima, jaro, léto, podzim, zima, nádech, výdech, smrt, zrození, zavřený oči, otevřený oči, noc, den, měsíc v úplňku, měsíc v novu. Všechny cykly, které kolem sebe pozorujeme, jsou to, co nám ukazuje, co je život. Tak to vnímám já. Hodně se směju s kaskadérama, ty mají velký, velmi dobrý smysl pro humor. Mnohem méně s hercema. S režisérama už vůbec nevětšinou. A s producentama zrovna, tak to jako tam taky nic moc. Jsou dny, kdy jsem Leonardo da Vinci. Jsou dny, kdy jsem Salvador Dalí. Jsou dny, kdy jsem Karel Čapek. Jsou dny, kdy jsem Jan Budař. Jsou dny a noci, kdy nevím, kdo jsem. Já to vědět nepotřebuji, proč tady jsem. Já to beru tak, že tady jsem, protože jsem se narodil a tam moje pátrání končí. Já si myslím, že ten záměr, proč tu člověk je, se vždycky vyjeví až úplně na konci. To asi možná jinak, možná ani nejde. A zároveň se člověk může celý život domnívat různý záměry, proč tady je. Což ničemu nebrání, ale to, co zůstane po životě, to, co za život zůstane po člověku, je to, proč tu bylo. Zlomových okamžiků v životě mým bylo strašně moc. Samozřejmě jedním ze zlomových životních okamžiků je natáčení filmu Tajemství a smysl života s panem Petrem Wachlerem. Ale mimo tento zlomový okamžik je jich mnoho, no, je jich mnoho. Já jsem mnoho z těch zlomových okamžiků napsal do své knihy Snílek, tak tam jsem to už popsal, takže pokud by někoho opravdu zajímaly mé zlomové životní okamžiky, tam to najde. No a pak ještě třeba jeden zlomový okamžik byl určitě ten film Princ Mamánek jako životní nějaká cesta, kterou jsem ušel a mnohokrát jsem si myslel, že už se nezvednu. Láska to je, pro mě to je základní gravitační síla celého vesmíru. Já jsem ze sebe většinou naprosto nadšený. Můj život se velmi řídí takovým tím dětským, velmi někdy zranitelným, ale dětským způsobem tvoření. A to je něco, kde je přímo nedílnou součástí toho láska k sobě i k té tvorbě. Je ovšem pravda, že mnoho z těch chvil je pak vyváženo i obrovskýma pochybnostma právě o tom stejným. O sobě i o té tvorbě. Já jako těžko znám, dal bych dohromady možná 30 lidí, který znám trošku víc.
dejme tomu 5 nějak hodně dobře, a to si vymýšlím ty čísla. A možná jsem za svůj život potkal jako do stovek to bude, no. Takže v podstatě mám pocit, že všichni ostatní, jako nevím, co tady dělají. Já miluji humor, já naprosto miluji humor. A kdekoliv, to jsem si na sebe i všiml, a právě proto mě baví kaskadéři, protože ty mají dobrý humor, ten mě baví moc. Tak kdekoliv je přítomen humor, tak tam jsem rád. Petr Vachler má takový hodně specifický humor, který se někdy tváří jako humor a mě ku podivu nerozesměje. Takže tam já bývám zmatený a zároveň mu nechci ubírat to nadšení z toho, že řekl něco vtipného. Petr se někdy hodně smál a já jsem na něj koukal, jak se směje. Nejsem vychován k víře v Boha, takže já beru náboženství i všechny druhy vír, by se dalo říct, v bohy různé, jako něco, co člověk dostane jako výbavu, výchovou hodně. To mě nepotkalo, nicméně mám proto jiný slova a dotýkám se toho z jiných směrů, než skrze něco, co se sformovalo jako určitý řád, který souvisí s nějakým náboženstvím. Já hodně věřím právě v cyklus, v pozorování cyklu života a v zázrak bytí, nebo jak to říct. Jaký bylo poslání Ježíše Krista, to si troufám říct, že vím docela přesně. Pro mě poslání Ježíše Krista je zrozovat se neustále v dalších tělech, a to pokud možno v co největším počtu těl v dané generaci. S Matkou Země jsem se ještě nepotkal. S Budhou a s Ježíšem Kristem jo, v těch inkarnačních tělech. S Matkou Země to jsem ještě neměl to štěstí. Tam nemůžu, tam bych kecal. S Budhou nebo s Kristem jsem se potkal mnohokrát. S Budhou jsme si vždycky popovídali většinou o tom tématu, který on řeší nejvíc, a to je prostě všehomír, nirvána, láska, spokojenost. A s Ježíšem Kristem jsme si hodně často popovídali o tom, jaké to je chodit bos. Třeba, mimo jiné. Já jsem zvědavý velmi, jak ten film bude fungovat u diváků. Velice jsem na to zvědavý. A ta výhodu ten film má, že jako kromě módy a techniky, na mobilních telefonů a těchto věcí, vlastně nezestárne, protože tyhle ty otázky o smyslu života a tajemství vesmíru si budeme klást vždycky. Tajemství a smysl života. .cz